začátek byl tak, že my jsme hledali zákazníky, ale teď už si myslím, že máme takové jméno, že nám zákazníci volají sami. Většinou potom hledáme, co ten člověk by mohl dělat s tím svým omezením. Minulý týden jsem dostal v úterý 180 kg, ve středu 170, pak další den bylo asi 60 a v pátek asi 70. Nacházíme se v prostorách Ergon, což je Ergon chráněná dílna, ale taky sociální podnik. Vznikl v roce 2001 pod Slezskou diakonii a v roce 2004 jsme se osamostatnili a vzniklo samostatné občanské sdružení Ergon chráněná dílna. Toto je výrobní program pro Kovonu a jsou to právě nohy krmicí židličky, které už si pak můžete zakoupit v IKEA. V roce 2006 jsme se zúčastnili Akademie sociálního podnikání, kde nadace VIA udělala takový program, kde jsme právě se měli zaměřit na něco nového ve firmě. No a tam vznikla právě myšlenka, že bychom kromě Ergonu založili novou společnost. A tak jsme v roce 2009 založili novou společnost Clear Service OPS. V Ostravě jsem dělal u Korejců náhradní díly na auta, jsme strkali do lisu. To jsme dělali přes agenturu a agentura za měsíc lidi propustila, protože si brala další. Tady je klid, že nás nikdo nehoní nebo nám nenadává, prostě jak někde tam u těch různých firm, že prostě stojí, dívají se na kameře, jestli děláme nebo neděláme, nebo prostě nám nadávali vždycky za to, že jsme dělali celou šichtu. Paní Dolores se vlastně stará o takový ten venkovnější styk s těma zákazníkama a vlastně prezentace firmy jakoby navenek. Já se spíš starám o tu vnitřní organizaci, těch vnitřních záležitostí, chodu, provozu a tu ekonomickou část. Právě díky tomu, že máme za sebou tu velkou mateřskou firmu, ten Ergon, tak jsme si mohli vlastně dovolit finančně vypomoct. Jinak dneska se už ten Clear Service po delší době dostal do těch černých čísel. Ona byla vlastně přes program na to pracovní rehabilitace dodaná tady na ten výcvik a pak vlastně jsme s ní, potom jsme už s ní sepsali pracovní smlouvu, no, navazali pracovní ten. No a před 8 lety se mi narodil dítě mrtvé, tak jsem musela jít do nemocnice, do psychiatrické ambulance, nebo jak se řekne, do psychiatrie na léčení, že jsem měla z toho deprese. Hotel, který má i wellness, takže to je úplně skvělá zakázka, kde je toho hodně a prakticky to pravidlo je jednoduché, protože to je, buď jsou to krásné župany, anebo osušky, které nejsou moc zašpiněné. Při rozhodování jsme zvažovali tři kritéria. Byla to cena, servis a kvalita. Samozřejmě pro nás je prvořadým úkolem to, že musí být zakázky splněny prostě v daný termín, nemůžeme se prostě nikomu vymlouvat, když je naplánovaný, ať třeba z jiné výrobě kamion nebo něco, že prostě nepřijede, protože máme lidi nemocné, to znamená, že máme opravdu zaměstnané i víc lidí s tím, že se tam ta nemocnost vykrývá tím, že těch lidí je víc. Ne? To, že mají nějaký handicap, to neznamená, nebo z toho nevyvozuju, že by poskytovali horší služby nebo odváděli hůř práci. V těch sociálních službách musíte pořád jenom prosit o ty peníze a tady je můžete vydělávat a to je na tom to hezké. Nikdy mým cílem nebylo dělat úspěšnou kariéru a být nějaký podnikatel. Dnes jsem ráda, že jim můžu pomáhat, ale trošku nějaký ten takový to podnikatelského ducha v sobě mám, takže si myslím, že jsem se hodně našla v té sociální sféře, ale v tom podnikání.